Další část, kterou kontrolujeme v rámci předvýjezdové kontroly, jsou provozní kapaliny, které se nacházejí v prostoru motoru. Či musíme otevřít kapotu a zkontrolovat zejména dostatečné množství provozních kapalin. Máme tady chladící kapalinu, která u osobních vozů většinou mívá růžovou barvu. Kontrolujeme, jestli dostatečné množství mezi ryskou minimum a maximum. Další kapalinou je olej, který tady můžeme dolít. Kontrolujeme ho pomocí ty kontrolky. Třetí kapalina, kterou kontrolujeme, je brzdová kapalina, tyhle části. Opět pomocí rysek minimum, maximum a zejména teda v zimním období je důležité kontrolovat kapalinu do ostřikovačů, protože v zimním období častěji než jindy potřebujeme si čistit nebo používat stěrače pro vyčištění skla. Důležité v zimním období používat nemrznoucí kapalinu, aby nám nezamrzla v systému.